Herečka Erika Stárková, kromě jiného představitelka transsexuálky Dáši v seriálu České televize Most. Dobrý den. Dobrý den. Vnímáte Dášu jako svou zatím nejtěžší roli? Nejkřehčí. Charakterově, tak bych to nazývala. Jak těžké je být křehká v tom případě, se ptám? To je krásná otázka, protože když jsem hledala klíč k tomu, jak k Dáši, a radila jsem se přímo s ženou, která tuto transformací prošla, jmenovitě Lucie Brichtová, tak jsem si uvědomila díky tomu, když jsem ji pozorovala, jaká je, jak mluví, jak se hýbe, jak se vyjadřuje, že je naprostá žena. A v tu chvíli jsem se já lehce zastyděla, co by brněnská punkerka, která přišla do Prahy v Martenskách, a uvědomila jsem si díky ní, co to je ženství. A snažila jsem se i od té doby i já nějak vlastně jako samu sebe skřehčovat. Takže i ta role pro mě byla. Jak to vypadá, to vaše skřehčování? Tak už tak nepiju jako dřív, nekouřím. To měla jsem takové bouřlivé období rozhodně. A to s vámi skutečně udělala postava Dáši? Takovouhle ukázněnost náhodou? To je hezký, že říkáte, už před Dášou samozřejmě došlo k tomu, že tady to punkové období jsem opravdu zanechala v Brně. Vysvětlili vám nějak tvůrci, proč jste pro ně jako představitelka Dáši ideální? Vlastně mě zajímá, jestli vás to trochu nezaskočilo, že budete ideální transsexuálka pohledem tvůrců seriálu. Naopak, já jsem vlastně mezi homosexuálama, dalo by se říct, vyrůstala. Máme vlastně jednoho člena rodiny, který měl coming out až někdy kolem 50 let. Já sama, když jsem byla v divadlech, tak jsem měla kolem sebe kolegy, kteří byli homosexuálové, i komunitu vlastně travestitu, se kterými jsem trávila čas, i jejich show jsem nějak jako kdyby uváděla, takže jsem v téhle komunitě nějak jako kdyby byla. A naopak jsem byla nesmírně ráda, že se jde s touto tématikou ven a je mi ctí, že můžu hrát takovouhle postavu. A já vám v těchto okolnostech hledat odpověď na svou otázku, a proč pardon? Jste byla ideální pro tvůrce seriálu Most? Oni o vás tohle věděli? Rozumím. Oni o mě tohle nevěděli. Ale když vtipný bylo, že když pak Honza Prošinovský potřeboval nějaké fotografie, které se měly pak nějak jako předělávat do toho Mostu, tak říkal, je to fajn, my nemusíme nic předělávat, protože ty jako malá si byla takový kluk. Já opravdu jsem tak trošku jako byla i vychovávaná, i já jsem se sama do toho stylizovala, hodně jsem nosila monterky, měla jsem rovnátka, ježka, takže myslím si, že v sobě toho muže nějak mám daného. Vybavíte si, kdo další s vámi byl na castingu? Vybavím, určitě. Kdo seděl v čekárně a snažil se být taky více muž? Jsou to konkrétně i dvě herečky, které dostaly přímo v Mostu příležitost. A teď je vtipný, že budu mluvit za postavy ve filmu, abych jednu z nich třeba neurazila, že si teď nespomenu na jméno. Jedna z nich je kurtizána Sára Venclovská, která tam má nádhernou roli v Hospodském, který si za ní přijde zpestřit svoji chvíli. A další z těch žen je přímo barmanka, která pracuje v Severce. No a bavili jste se třeba, dejme tomu v té čekárně na tom castingu, o tom, co si vlastně myslíte, čistě o té samotné situaci, že sedíte na tom castingu a jdete tohle předvést? Pardon, že vám skáču do řeči, my jsme se tak jako míjeli. A pravda je taková, že já jsem, když jdu na takovýhle druh castingu, konkrétně tento byl pro mě velmi důležitý, hodně jsem se na ně připravovala, což znamená, že jsem tam přišla s poměrně velkou nervozitou, tak jsem si vytvořila kolem sebe takovou bublinu a ačkoliv kolem mě procházela moje velmi blízká kamarádka, která už tím castingem prošla, tak se mi nějak nekontaktovala, že jsem potřebovala mít ten fokus čistě sama na už sebe, byla Dáša, se už jste ji nepoznala. Už sama si byla Dáša. Je čas na ukázku. Ahoj, Edo. Tak to bude zas to Páďo. Díky. Počkej, to je moc. Já ti vrátím. Počkej. Cítí se Dáša být ženou víc než Erika Stárková, když se takhle na to díváme? Rozhodně. Všeobecně vím, že transsexuálové si opravdu, když projdou tou proměnou, tak si to ženství
opravdu užívají, a to každým soulem. Čím to je, že víc si ho váží, víc si ho uvědomují, víc si na něm zakládají, ano, než my, co jsme se jako určitě ženy narodili, myslím tím vás a sebe. Rozhodně. Víc si to užívají, ano, určitě. I ty pohyby, i to, že konečně mají ty ňadra, po kterých tak toužili a se kterými se nenarodili, protože mi Pán Bůh nenadělil, a i další určitě jiné orgány. Takže rozhodně si myslím, že v tom pohybu to je naprosto znatelný. Tím, že jste se v té komunitě trošku pohybovala a pohybujete, znáte třeba transsexuálku, která si nechala sice udělat prsa, ale třeba malá, třeba se jí nelíbí takováhle velikost? Já bych strašně chtěla ráda říct, jak jsem k tomu docílila, jo, k takovému poprsí, protože v reálu ani já takové poprsí nemám, ale řekla bych, že ještě si to tak jako nechám pro sebe. Ale to je škoda, tohle, když jste mě vlastně takhle navedla, tak jak jste, jak si docílila tohoto poprsí o mnoho velikostí? Ano, ano, je to velmi jednoduché. Už jsem se snažila mnohdy i v různých divadelních inscenacích docílit této velikosti. A zkrátka je to taková stará babičkovská rada, že si smotáte ty nejvlněnější a nejsilnější ponožky, jaký máte, a dáte si je do podprsenky, takže vám vznikne ještě mnohem větší push-up velikost. Takže jste takto pomohla kostymérce z České televize. Ano. A Dáše. A Dáše. A teď se vrátím k té otázce, která mi tak mimo těch napadla, jestli vlastně v rámci té transsexuality může být ten ideál ženství i vlastně úplně jiný než třeba tento, z vaší zkušenosti. Já úplně teď nerozumím popravdě otázce. Jestli existuje transsexuálka, která si sice to poprsí vyrobit, tak to nechala, ale ne v takovéto velikosti, protože jí třeba víc imponuje esteticky taková ta ženská útlost, dejme tomu třeba chlapečtější tvary, menší poprsí. Já osobně jsem se nesetkala s takovou, která, myslíte teďka konkrétně, která by ho měla menší než konkrétně Dáša tady ve filmu? Například tak to ano, to jsem se setkala, protože v rámci natáčení Mostu proběhlo i natáčení v jednom klubu na Palmovce, kde probíhala travesty show, a já jsem přímo byla v šatně v nádherné společnosti mužů, kteří se za travestity převlíkali. Byla jsem přímo u toho, dokonce jsem s nima i vystupovala, dokonce mě přitom i Česká televize natáčela, protože se ještě nevědělo, jestli třeba by se ty záběry popřípadě nepoužily do Mostu, protože Pavel předtím, než byl Dáša, tak procházel i on tady těmi různými show v Praze, a je pravda, že tam byla přímo jedna žena, která prošla touto proměnou a měla poměrně dost menší poprsí, než mám já. Výborně.